A vím, vidíte recenze na jednu z nejlepších kopií iPhone 6. Vypadá opravdu krásně. Samozřejmě je to kopie 1:1. Pojďme se na telefonek. Na přední straně 4,7 palcový dotykový displej, který má pěkné rozlišení 1280 na 720 pixelů. Na spodku home button, který bohužel nepodporuje funkci Touch ID, i když v nastavení tady je, ale nefunguje, nebo tam telefon vůbec není. Nahoře 2 megapixelová kamerka, na levé straně ovládání hlasitosti, klasické pro iPhone, je to funkční všecko. Na pravé straně zapínací tlačítka, vypínací a slot na nanosimku. Na spodku 3,5 metrový jack na sluchátka, konektor na lighting a reproduktor a samozřejmě i mikrofonek. Na zádech vidíme, že máme zlatou barvu, která vypadá fakt pěkně. Na zádech je 5 megapixelový fotoaparát, který fotí fakt pěkně. Je taky vystouplý. Má mikrofonek, LED diodku, máte logo Apple, nápis iPhone. Telefon je fakt pěkný a je velmi rychlý. Telefon je v češtině, některé vidíte, že jsou v angličtině, ale je ta většina čeština. Třeba v nastavení máme celou angličtinu, ale jinak tady ty hlavní funkce jsou v češtině. Vidíte, že telefonu funguje česká SIM karta, což je nejvíc důležité. A tady tato kopie to splňuje. Telefon má procesor MT 6582. Je to 4 jádro, 1,3 GHz, 1,3 GHz, pardon. A 1 GB RAM. Vnitřní paměť je 32 GB. Reproduktory, mikrofonky, všechno funguje. Aplikace se stahují Google Play. Si budete třeba fotoaparát, který je fakt kvalitní. Ty mám nastavené panorama, které taky funguje. Fotí to rychle a nevidím to žádný problém. Podívejme se ještě na balení, co telefon dostanete. Vidíte, krabička úplně stejná jako v originálu, na tady napsané 64 GB a vypadá fakt pěkně, úplně stejná. Dále tady potom ta vanička. Tak, tady potom už klasika, špendlík, náhradní folie, která už je na displeji nalepená. Sluchátka a tady můžeme si vyzkoušet vlastně, jak funguje nabíjecí konektor, že u některých kopií nabíjení nefunguje. Jo, všechno funguje. Nabíjím to vlastně přes přenosnou nabíječku, ale vidíte, z problému nabíjí. Se mi vybila nabíječka, ale viděl jste, normálně nabíjí. Jo, a ten USB lighting konektor je samozřejmě i k tomu. Dále k telefonu přidávám 2 kryty. Tento takový obyčejný plastový a tento luxusnější, taky plastový, ale vypadá na telefonu opravdu krásně.
Dále. Telefon je fakt pěkný, rychlý. Telefon se teď prodávám za 4900 korun. Díky a naschle.